Máme neděli, jak jsme se vydali na procházku z Ohningenu. Jdeme se podívat tady do toho údolí tady pod náma. Tam by měla být nějaká naučná stezka. Údolím, který je tady hodně dlouho, starý nějaký. Jsme se dostali na začátek stezky, takže se půjdeme podívat. Samozřejmě je tady napsáno, že to je Gešpert, ale to bychom nebyli správní Češi, aby jsme šli tu správnou cestou. No, prodíráme se tady houštinou. Zatím to vypadá schůdně. Teď je tady nádherná bystřinka. Potůček si hezky bublá. Mohly by tu třeba i houby růst. Ale tady je tak vlhko, že ani houby nerostou taky vlhko. Jsme na mostě. Přes řeku Kwai. Sluníčku se jen tak zlehka prosvítá občas. Je to tady jeden most za druhým. Bobišek odvívá komáry, aby náhodou nějaký nekousnou. No, máme to tady vesel zašprsnutý. A tohle to zdoláme. Bravurně. My se prostě nevzdáme, jdeme dál. No, je vidět, že na té pravěký stezce nejsme sami. Tady máme zřejmě nejtěžší pasáž, která je vlastně nad útesem a nad propastí ohromnou. Tak, Bobičku, předveď se. Do stopy, na šutr. Tam ne. A hop. Tady je pucovací strom. Mechovej. Mechovej pucovací strom. No, dostávám se do dalšího úseku. Tak tentokrát to budeme jako laňky po vršku, že ten spodek je jakši takovej opravdu blátivější. Takže jsme to vzali tady tudy. No a dostáváme se k nějakému tábořiště pravěkýmu. Tak jsme se dostali na grilovací místo. Máme tady další takový menší zátaras. Je vidět, že máme takový nápad, jsme neměli jenom my. Neděli se jít projít tady do tohohle údolí. Už potkáváme vlastně druhou skupinku. No, prodíráme se furt dál a dál. Tak jsme se dostali právě k místu na přenosování tady v této údolí. Když tu někdo zabloudí. No, právě jsem se dostal z druhé strany toho srubu. Takže to není na přenocování tohleto. Tak už se vracím, Bobišku. Sice nevím, jak se německy řekne bláto, ale tohleto je vyloženě sajrajt. A tomu bude každý rozumět, tohleto. No a nyní zvládáme poslední úsek týhletý stasí plní cesty. Dlouhý nějaký 2 kilometry. Tady už nás to vysype na nějakou louku. Je tady taky cedulka, že to je zavřený. Ani se nedivím teď už. Teď jsme slyšeli kousíček trubení na ty velké krásné trubky. Ale bohužel tím to dneska končí. Takže zase někde příště. No, tak jsme se vrátili z výletu. Nezmokli jsme, už jsme tu, ale jsme celý od bláta. Botičky jsou pěkně zablácené, takže vezmeme tamhle, umujeme, tady na to máme speciální mytí. To stále si říceme u fotbalistí kopačky, ale my to využijeme na mytí našich kopaček cestovních.